to se vrhá lehká pěchota, jízda, která se snaží podpořit sílu útoku. Ale ani jim se nedaří vyvolat zmatek, a tak se vrací na své místo v sestavě. Baterie střílí jako o život, jejich salvy sviští směrem k nepříteli. Bitva pokračuje. Vyráží jízda stavů a potom...
Vážení časný zmatek na své pravé křídlo. Posunul ho záložně na kruhu. A podařilo se pro tentokrát situaci zachránit. Jízdník se vrací do úvodní pozornosti. Thank you.
přestane. Mladého Kristiána z Anhaltu, který je zastavený z lesné pluky, trhává sebou i část pří a snaží se rozrazit se. Se daří zastavit útočící pluk a jejich vypadání hlad vyvolal paniku císařské armády. Do bitvy se zapojuje všechna jízda císařství. Opětovně se zapojující císařské pluky mají výraznou převahu a stabilizují celou bitevní linii.
stanu je zastavena a podívá.
dzisiaj to Twój Chrystus. Na koniec swojej muszę, drodzy, musi rozwoju. Ale proč jsou Moraváci?